Ahoj, zdravíme vás z našeho kanálu. A my tady jsme ve studiu Sono a máme roztočenou desku naší novou v pořadí 9. studiovou nebo spíš řadovou. A ta deska vyjde koncem září 2015. A jak už to tak bývá, vyjde deska a pak se jedou koncerty. My pojedeme koncerty už od léta, kde budeme hrát nějaký vyzobávky z té desky, myslím, že tak 2, 3, 4 písně, možná 5. A ty potom rozšíříme o další písně, které na té desce nahráváme, a ty už potom zazní v plné parádě na našem, řekl bych, po dlouhé době opět velmi významném koncertě v hale Fórum Karlín 12. listopadu 2015, na který vás už teď, před létem, srdečně zveme, protože už teď se na něj chystáme. Přijďte, prosím. Ahoj. Ale vode, choďte, tak si klidně zůstaňte doma, že jo. Radši ale jo. Stojany na kolasu. Areál.